Již 10. ročník festivalu vědy proběhl v pražských Dejvicích. V jeden den na jednom místě tak mohli lidé vidět to nejzajímavější ze světa přírodních, technických a společenských věd i praktické využití vědy v každodenním životě. Akce se zúčastnily také pražské vodovody a kanalizace. PVK mají letos velmi bohatý program. Máme tady spoustu informací pro návštěvníky, které se týkají jak výroby pitné vody, tak čištění odpadních vod. Děti nebo i dospělí si můžou zkusit různé kvízy, také si můžou zkusit, co patří a nepatří do kanalizace, případně na ně máme připraveno spoustu zvídavých otázek. Mimo jiné teda se taky můžou podívat, jak vypadá kubík vody a kolik stojí, a protože je dneska velmi teplo, tak se můžou i osvěžit u mlžící brány. Návštěvníci se mohli také podívat na to, jak vypadá voda, která přitéká do čistírny odpadních vod. O tom, jak čistírna funguje, se mohli zájemci dozvědět z vystaveného modelu. Jedná se o biologický stupeň čištění. Demonstrujeme aktivační nádrž, kde jsou bakterie, kterým se poskytují podmínky tak, aby byly schopné odstraňovat z vody znečištění. To znamená, že jim dodáváme kyslík. Pražské vodovody a kanalizace se festivalu vody zúčastnili již po čtvrté. Mezi dalšími vystavovateli byly například složky integrovaného záchranného systému, České vysoké učení technické a desítky dalších. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.